strana 3, prázdný čtverec, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti a napiš kolečka. Jdu číst. Dvě brambory a jedna řepa. Říkáte, že tohle není řepa? Ale je, to není ta červená, ta krmná. Ale tohle je bílá řepa, řepa cukrovka, co se z ní vyrábí potom cukr. Takže to jdu napsat. Dvě brambory, jedna brambora, druhá brambora. No, měly by to být kolečka, oni to opravdu spíš vypadá jako brambory. A jedna řepa, také rostlina, kterou pěstujeme na poli, ale je to jiná rostlina, jiné kolečko, plné vybarvit. Tak, máme nakreslenou první větu a teď tu druhou. Jedna brambora a dvě řepy. Tak, první rostlina, prázdné kolečko a dvě řepy. Tak, řepa a hnedka vybarvím. Jedna řepa, druhá řepa. Nic těžkého, ale dejte si pozor, co vyjádříte prázdným kolečkem a co vyjádříte plným kolečkem.